Ahoj, já jsem Tomík a v dnešním videu jsem si připravil video recept, jak uvařit palačinky. Co budeme potřebovat na přípravu? Polohrubou mouku, sůl, mléko a 4 vajíčka. Jako první krok připravíme mísu. No a nyní nalijeme mléko. Ještě trochu. Poté rozklepneme všechny 4 vajíčka. Když máme vajíčka rozklepnutá, přidáme špetku soli. Dále sestavíme mixér a budeme jenom mixér vezmeme a rozmixujeme. Poté přisypeme mouku. A mouku postupně zašleháme. Pokud to máte také takto řidké, stačí pouze přidat ještě mouku. Tak, moje těsto už odpovídá, tak já jdu smažit. Tak, pánve už máme připravené a necháme je rozpálit. Tak, pánve už jsou spálené, tak já postupně do nich naliju tady těsto. Tak, obracím po třetí. Tak a teď si ukážeme 3 způsoby, jak vlastně podávat palačinky. Jeden způsob, jak můžeme podávat takyto se skořicovým cukrem. Tak, to nějak klepu. Roztrhnu. A vysypeme na palačinku. Druhý způsob je, že tam nasypeme gránko. A třetí způsob je, že si palačinku namažeme marmeládou. Přehneme, talířek otočíme a palačinku srolujeme. Máme palačinky hotové. Dobrou chuť!